Ahoj, všechny vás vítám u mého videa. Připravila jsem si tady 350 gramů pené těstovin a budu si dělat pené salát. Mám tady kousek porku, zelenou jarní cibulku, jednu kapii, kterou si nakrájím, tady to všechno si nakrájím do salátu. Kapi, tu si nakrájím na slabé proužky, 15 deka šunkového salámu, který si opět nakrájím na proužky. Salám šunkový mám krájený, takže abych měla tenké ty proužky do toho salátu. Mám připravený 2 deka dekové sýry, tavené sýry se šunkou, 1 250 ml nebo 250 gramů smetany, takže sýry ty si rozpustím v té smetaně a budu to přidávat vlastně do salátu. Mám tady připravený pepř, sůl, protože pené těstoviny si uvařím v osolené vodě podle návodu. No a zatím si to všechno nakrájím a rozpustím si ty sýry té smetaně. Takže to je pro začátek. Je to taková rychlovka, ale je chuťově moc dobrá. Aspoň teda já mám tady ten salát ráda. Takže to je pro začátek a všechno si to nakrájím a uvařím si těstoviny. Tak, těstoviny mám uvařené, takže si připravím vlastně tu omáčku. Nalila jsem si do kastrůlku tu smetanu, pokrájela ty 2 sýry a ty si tam dám. A nechám rozpustit společně s tou smetanou. Solit to nebudu, protože všechno je to celkem slané a pené ty jsem si taky osolila a uvařila v osolené vodě. A mám plamen na menší stupeň nebo menší plamen, protože nechci, aby se mi to připálilo, takže vlastně budu si to takhle míchat, dokud se mi ten sýr s tou smetanou úplně nerozpustí a tím vlastně budu mít dobrou zálivku do toho salátu vlastně se sýrem. Takže nechat to hezky rozpustit. Opravdu být trpělivý, aby se to z prutka nezahřívalo. Takže až to budu mít hotové, tak potom si to smíchám s těmi těstovinami a s tou nakrájenou zeleninou a s tím šunkovým salátem. Tak. No, tak mám všechno připravené, takže těstovinám si dám trošku pepře, opravdu malinko, protože abych to neměla moc opepřené. Tady mám trošku vychladlou tu směs, ne úplně. Takže si ji vemu, hezky si to promíchám, abych ten pepř neměla jenom na jednom místě.
Zaleju to tou omáčkou hezky. Sírovou. Promíchám. Přidám si tam všechno to, co jsem měla. Porek, zelenou cibulku, papriku, nebo tu kapii, šunkový salám. Kdo chce, může si to přisolit, ale já solit nebudu. Zamíchám a mám hotovo. No a tady už mám závěrečný penne salát, tak jak jsem si ho udělala, jak ho mám ráda, jak mi chutná. Jsem spokojená. Mám 4 takové velké porce a penne salát mě vyšel na 90 korun. 35 deka penne těstovin 20 korun, 2x šunkový sýr 20 korun, 1 smetana 20 korun, 4-litrová, 1 pórek 7 korun, 1 kapie 3 koruny, kousek jarní cibulky jsem počítala 4 koruny, 15 deka šunkového salámu 21 korun. Takže dohromady mě penne salát vyšel na 90 korun. Jsem spokojená, je to lehké jídlo, není náročné časově a určitě to obohatí jídelníček. Já se s vámi loučím, přeji vám, abyste se měli hezky a abyste se měli dobře. Ahoj, příště uvaření s Jančou.